Čau všichni, je neděle 5 hodin a dnes mám tady pro vás vlog. Dneska jdu na první hodinu hereckého kurzu, který je připravený na vysokou školu, tak vás vezmu sebou. Tady už mám svoji oblíbenou snídaní, mysli Jordans. A za chvilku vyjíždíme, strašně unavená. Tady už jsem u školy. Úkol je vymyslet scénku podle obrazu.